Tento instruktážní film je sestaven pro pacienty s obrnou lícního nervu, jsou zde vysvětleny základní informace o onemocnění a ukázány možnosti rehabilitační péče. Lícní nerv ovládá mimické svaly, slznou, slinou žlázu a chuťová vlákna pro přední část jazyka. Obrnu neboli parézu můžeme rozdělit na centrální a periferní. Při obrně lícního nervu dochází k oslabení mimických svalů jedné poloviny obličeje, poruše citlivosti, chuti na dvou třetinách jazyka a k poruše slzné a slinné sekrece. Nejčastější příčinou periferní parézy je virová infekce, borelioza a prochladnutí v oblasti obličeje, například působením chladného vzduchu při delší jízdě autem nebo připuštěné klimatizaci. Vznik obrny je náhlý, většinou se objeví ráno po probuzení. Někdy před vznikem pacient pociťuje bolesti ve tváři, kolem ucha nebo i v celé půli hlavy. Typickým příznakem je ochnutí mimického svalstva poloviny obličeje. Vlivem sníženého svalového napětí se vyhladí vrásky na čele postižené strany. Při zavření oka je patrný Bellův příznak. To znamená, že při pokusu zavření oka se stáčí bulba vzhůru a vidíme jen bělimu. Ústní koutek je pokleslý, tvář je ochablá a pokleslá. Základní léčbou je včasná rehabilitace. Nutností je dodržování správné životosprávy. V prvních 10 dnech je vhodný klidový režim, omezení pohybu zdravou stranou obličeje, omezit mluvení a smích, nedoporučuje se čtení, sledování televize, práce s počítačem. Strava by měla být kašovitá. Při mluvení je nutné si přidržovat zdravou stranu obličeje vedle ústního koutku. Vyvarovat se teplotním změnám, nevystavovat se průvanu, zimně si obličej chránit například čálou. Spát na zádech nebo na zdravé straně obličeje. Hrozí vysychání rohovky, proto se používají kapky do očí nebo mast. Dále se vyvarovat praštému prostředí nebo nosit sluneční brýle. Doporučuje se vložit do úst na postiženou stranu obličeje vitamin C nebo kyselý bonbon, aby se nestahovaly svaly. S aktivním cvičením můžeme začít až při viditelných známkách aktivity svalu v sedě. Po aktivním pohybu následuje relaxace. Relaxaci pacient provádí v leže na zádech, klidně dýchá a snaží se uvolnit jednotlivé svaly obličeje od čela k bradě. Nikdy necvičím jen do únavy, aby nedošlo k patologickým synkinézám. Nejdříve se zcela uvolníme a každý pohyb provedeme asi 5x. Na začátku terapie je vhodné začít s uvolněním lymfatických uzlin. Rozprouděním lymfy přispíváme ke zmírnění otoků, bolesti v oblasti krku a podpoře imunitního systému. Nejprve lokalizovaně prodýcháme oblast břicha a hrudníku. Položíme plošně ruce na břicho a snažíme se třemi nádechy a aktivním maximálním výdechem ovlivnit vypuzení hlubokých lymfatických uzlin. Postupně pokládáme ruce výše na oblast dolních žeber. Důraz na roztažení hrudníku do stran a aktivní výdech a na oblast hrudní kosti, zvednutí hrudníku dopředu a opět aktivní výdech. Dýcháme bez souhybu ramenních kloubů a bez zapojení svalů na přední straně krku. Po dechové části můžeme přistoupit k vyprazňování uzlin povrchového systému. Masážní hmaty opakujeme 5x. Vyprazňování provádíme 4 prsty položenými na plocho vedle sebe a začínáme od oblasti ucha. Ušní boltec máme mezi druhým a třetím prstem a krouživými pomalými pohyby posouváme podkoží a boltec tak, aby větší tlak byl vykonán nad uchem a směrem dolů se tlak snižoval. Posuneme prsty pod ušní lalůček do trojúhelníku mezi lebku, ucho a dolní čelist. Provedeme hmat 4 prsty na plocho vedle sebe, tlakem směřujeme dovnitř a uvolňujeme ven. Malíkovou hranu položíme pod lebeční kosti ze zadu na krk ke krční páteři a krouživými pohyby se posouváme k danému trojúhelníku dopředu k lalůčkům. Hmaty na jednom místě opakujeme 5x a postupně se posouváme dopředu.
opakujeme druhý hmat. Posuneme prsty pod ušní lalůček, provedeme hmat čtyřmi prsty na plocho vedle sebe, malíková hra na pod lalůček. Tlakem směřujeme dovnitř a uvolňujeme ven. Palce obou rukou přiložíme pod čelist a kroužíme tlakem dovnitř. Hmat opakujeme a posouváme palce směrem do strany pod celou dolní čelist. Opakujeme druhý hmat. Posuneme prsty pod ušní lalůček, provedeme hmat čtyřmi prsty na plocho vedle sebe, malíková hra na pod lalůček. Tlakem směřujeme dovnitř a uvolňujeme ven. Na přední straně krku je velké množství malých lymfatických uzlinek. Přiložíme opačnou ruku opět třemi až čtyřmi prsty z dlaní, dle velikosti krku, na zdravou přední část krku, hlava je mírně odkloněná. Od horní části postupujeme ke klíční kosti a pomalými krouživými pohyby vyprazňujeme lymfu ke klíčkové oblasti, vždy větším tlakem na horní části kroužku. Celou masáž uzavřeme vypuzením lymfy z nadklíčkových uzlin. Ložky celých prstů jako pokličkou se snažíme vyprázdnit uzliny vždy tlakem dovnitř. Postupujeme od středu ke kraji. Krčení čela. Nesmí vzniknout pohyb u úst. Zavírání očí. Pozor na zvedání ústního koutku. Zraštění obočí, mračení. Pozor na ústa. Vytahování ústního koutku šikmo vzhůru. Tažení ústního koutku do stran. Stahování ústního koutku dolů. Stahování dolního rtu dolů, odkrývání dolních zubů.
vysunutí dolního rtu nahoru nebo nadzvedání horního rtu dolním. Přefukování vzduchu z tváře do tváře. Přetahování horního rtu přes dolní. Přetahování dolního rtu přes horní. Stahování rtů mezi zuby. Pusinka. Vysunování po otevřených rtů dopředu neboli kapr. Pískání. Krčení nosu. Cenění zubů. Nakonec stažení tváří mezi zuby. Novinkou u léčby této parézy je tejpování, které by mělo podpořit oslabené svaly. Dále si pacient může masírovat vnitřní stranu tváře elektrickým kartáčkem.